Tramvaje na Václavské náměstí? Ano či ne? To bylo téma diskuze, kterou pořádalo Sdružení Nového města Pražského. Jsou velmi silné hlasy proti tramvaji a když jsme hledali odborníky, dopraváky, urbanisty, kteří rozumějí té problematice opravdu z odborného hlediska, tak ani jeden není proti tramvajím. Takže vlastně ta debata se nakonec ku podivu nepovede o tom, jestli ano či ne, ale tramvaj asi ano a kudy a jak a proč. Diskuze se účastnila i pražská politická reprezentace. Podle ní by tramvaje na Václavské náměstí byly přínosem. Z řady důvodů řeknu tři. První důvod je, že máme úzké místo propojení Lazarské, IP Pavlova. Všechno to jezdí přes Ječnou. Jakmile tam dojde k jakémukoliv problému, tak kolabuje doprava v celém centru města. Druhý důvod, ukazuje se, že tam, kde jezdí tramvaje, tak ty ulice víc prosperují, je tam bezpečněji. A třetí důvod je, že populace stárne a když máte jakékoliv pohybové omezení, tak je vám vlastně Václavské náměstí nepřístupné. V souvislosti s tramvajovou dopravou na Václavském náměstí je jednou z priorit pro dopravní podnik propojení Vinohradské třídy s hlavním nádražím a Bolzanovou ulicí. Nám celkově chybí dopravní kapacita v centru, protože řada tratí byla zrušena v očekávání, že cestující budou jezdit metrem. Realita je taková, že cestující jezdí velmi intenzivně tramvajemi po těch zbylejch málo tratích, co v centru jsou, a jakékoliv rozšíření kapacity v centru, jakékoliv další spojovací tratě jsou vítány. Určitě je pro nás klíčová trať kolem hlavního nádraží. Tramvajová trať vedená přes Václavské náměstí by ulevila hlavně dosavadním tratím, protože například ve Spálené ulici v dopravní špičce jezdí až 139 tramvají během jedné hodiny. Lukáš Kubát, Televize Praha.